Dneska jedeme do Německa s Marzinou a jedeme do Drážďan a jezdíme do Drážďan vlastně úplně pravidelně a ani o tom jako nějak tak moc už jako nemluvíme, protože to není žádná jako dlouhá cesta. Trvá jenom hodinu a půl do Drážďan, což je méně než do Brna, takže Drážďany jsou úplně jako vlastně za rohem a v Drážďanech se budeme tak poflakovat, bych řekl. Jako, nebo co budeme dělat v Drážďanech? Počkej, já teďko nevím, kde mám tady odpočítek. No my jedeme na Ústí. No, to já vím. Takže jedeme to tady touhletou, takhle. Touhle. Co budeme teda dělat v Drážďanech? No, dáme si sekanou. Sekanou? Potom musíme Sofině nakoupit. Nákupy, no. Nákupy. Dobrý. Pak Hašišácká čtvrť. Ano. Hašišácká čtvrť, jak říká Marzina, budeme se podívat do čtvrti Neustadt v Drážďanech. Ne, šíšu si tam nedáme. Ne, ne, tam se budeme asi na obě dva. To ještě uvidíme podle situace a podle toho taky, kdy tam dojedeme. Tuhle? To by si nesnědla, Marzino. Se budu pokladu celý den ten sprtový. Ani nedostanu svačinu, sekanu a potom si dám ještě ten kebab. Takže mám už docela do nechla. A pak ještě něco jako něco sladký. Jsme zaparkovali přímo u Labe, který je tady, přímo naproti historickému centru a tady takhle jako za náma je Neustadt. No a teď je drone time. Tady za náma je takhle cesta do Neustadtu a vypadá to tady úplně skvěle a hlavně je úplně výborný počasí, tak si dáme nějakou asi sekanou. Já mám strašný hlad něco většího. Většího, tak nějaký větší jídlo, nějaký možná německý důkladný jídlo, nebo jo. Burgery, nebo knedl. Knedl, sekaná, něco tak, jako uvidíme. Tohle je pro Marzinu. To je něčí. To já mám tohle. To je co? Já nevím. Dal jsi zase nějaký vegetariánský. Ne, to je taky něčí. S jogurtem, tak to si vyměníme, to je pálí. No, tak Marzina má konečně jídlo. Pálo bom. Jako kvoje. No moment, to je moje, tohle je moje. Ne, tady máš, ty máš tady, já mám tady. Ne. To moje je s jogurtem. To jsi nechtěla s jogurtem, tak máš tady máš. Ne, to je moje. Všichni pijou jenom gin s tonikem. No, to bych si taky dal. Člověk si tady připadá jako, že vůbec ani není jako v Německu, ale spíš někde v Londýně třeba, nebo v Sohu v Londýně, nebo v Berlíně. No tak ten. Hrnky na zubní kartáčky,
jsou nebo to... na pití. Nebo na pití. Trenky na gin tonic. Tady v Neustadtu všichni jezdí na kole. A to včetně pošťáků. A říkají tomu, že to je ještě moderní pošta. Na tom kole tady jezdí opravdu úplně všichni, včetně plyšových medvědů. Kafe. A my jsme se dostali k autu, tak musíme přelézt tohleto. Není tady žádný jako přechod. A Martina říká, jako, že nás možná zatne policie. Protože jsme přece v Německu, že jo? To? Tady nechodí nikdo na červenou. To jo, tady úplně všichni jako všechno dodržují. Každý předpis je tady já úplně... Já tam nejdu, jako já nechci tady být skrytou. Tak neodjedem. Protože jinak budeš muset jít tamhle, takhle, asi tak 300 metrů, kde je přechod. Když se řekne Německo, tak se spoustě lidí vybaví takový ty klasický asociace, který spíš jako souvisejí jako podle mě s Bavorskem. To je klobása, wurst a lederhosen, padací kalhoty a Bayern Mnichov a pivo a tyhle ty všechny věci. Oktoberfest, že jo, teď jako. Ale podle mě už to dávno jako neplatí a nejde to vůbec jako vztahovat na celý Německo, protože podle mě máme 5 různých Němecek. Němecek je hrozný slovo, ale je to každopádně pravda. Kromě Bavorska je tady Porýní a Porýní Westfálsko, který je spíš jako než pivní vinný a je to spíš takový jako území, který se blíží jako mentalitou třeba k té Francii, v té oblasti Alsaska, Štrasburku a těchhle z těch jako míst. A pak jsou to dvě úplně jako samostatní města, Berlín a Hamburg, který jsou taky úplně kompletně jiný. Berlín je přitom víc jako takovej otevřený, liberální, větší, imperiální, říšskej vlastně, ne imperiální. A Hamburg je víc naopak takový jako hanzovní, biznisovej. Ale tyhle dvě města jsou úplně jako otevřený. No a pak je tady území bývalých spolkových zemí východu. DDR se to jmenovalo, Marzino, že jo? DDR, no, Deutsche Demokratische Republik. A to je Braniborsko a Sasko a v Sasku jsme právě teď. A ta mentalita je taky jiná, ale když se jako vybaví, že jo, člověku jako Drážďany třeba, tak si každý představí jako tu velkou katedrálu a takový to vypulírovaný historický centrum. A teď na tom Neustadtu jsme vlastně viděli, že to vůbec už jako neplatí, že spíš zajímavější ty Drážďany jsou právě v tom Neustadtu, než v tom klasickém centru. Každopádně my s Marzinou se teď do centra přesouváme, protože musíme nakupovat. Jo, jo, Sofinka nemá na zimu oblečení. Musíme nakupovat, takže jedem. Tohle je bohužel veliký nákupák. Ten je dobrý. A proč mám takový sáčku, to je takový němčík malý. Ale je dobrý, nebo tenhle. Ne, ten je otřesný, to je montérkář. Takový hajzlik. Jo, to jo, no, tak tenhle je nejlepší. Tenhle. My musíme naší Sofině teď vybrat panenku, kluka, protože to je přesně to, po čem teď touží. Marzena vybírá čepici. 10 minut. Tady máme pro Sofinu kluka hračku, pak tady máme čepici, máme tady bundu, máme tady dvoje kalhoty a máme tady svetr. Absolutně nevím, jak jsem to všechno vydržel. Marzena vybírá bundu a tentokrát pro sebe. Wow! Ten jel tak 230-240 podle mě. Ráno jsme vypadli z Prahy, za hodinu a půl jsme přijeli do Drážďan a přišli jsme na úplně na jiný vlastně myšlenky, viděli jsme Neustadt, nakoupili jsme, Marzina má bundu a koupili jsme nějaký jiný věci a myslím, že to bylo úplně jako fajn. Co myslíš, Marzo? Bylo. Bylo, jako Drážďany fakt doporučujeme.